Možná bych měl vždycky počkat den, vylosovat si tady nějakou příšerku, která mi bude ve hře pomáhat, abych měl posilu. Takže když jsem to vylosuje nějakou jedna jedničku jako minulé, nebo minulé, jako v prvních třech soubojích, tak to mi moc nepomůže. A aby se stalo, že mi to vylosovalo nějakou příšeru s útokem 10, to se mi stalo asi jenom dvakrát za celou dobu. Takže já zase nemůžu dělat nic, ale mám aspoň dvě many. Potřeboval. Kolik jich má? 3, 6, celkem tady s tím. Prostě on se rozjíždí krásně, že jo? To by se mi taky líbilo, kdyby mi to šlo takhle rychle. No, zase nic, no. Aha, co tady zkouší na mě? Mana. On si chce z mrtvých příšer generovat skeletony. No. Nevím, jestli chce ty příšery zabíjet mě, tak to si moc nenageneruje teda. Zase ten poison. Takže já jsem šoupnu štít. Zničím mu... No, tak to jsem mu asi mohl zničit nejdřív. A štít ještě nevykládat. No, uvidíme. On to tam stejně narve znova. On má ještě tyhle poizny. Nějaká dvojtaktika. Poizny a skeletony. Tak, man už mám 5. To už jakž tak jde. Many mám 4 tady ty. Budu šetřit na štít. To je moje jediná záchrana. Tady mám ještě tenhle malý štít. Tak počkám ještě kolo, než se odvážím třeba vyložit kopíráka. Ajajaj. Tak teďka už se odvažovat nebudu, protože tenhle štít má jenom 7 zásahů. 2, 4, 6, 7, to je akorát. Teďka ještě bude něco vykládat. No tak, co udělá? Nic nevyložil. A mně další štít nejde, takže stejně ho teďka musím vyložit tohle, kostěnýho. Už mám hodně modrých, takže můžu i kopírák vyložit a furt mám na štít. A tady těch mám docela hodně, tak se mohu hýlnout za 10, ale ještě s tím počkám, ať se hýlnu za víc. Jo, štít. Vyložím štít, skopíruji si jeho kartu, no tak tohle zrovna potřebuji, tuhle manu. Je, tak zase 3 kola bych měl přežít. A mezi tím něco vymyslet, akorát ten poison tady mě znervózňuje. Už mám 10 man bílejch, ještě 2 a můžu se healnout na max. Teďka to vypadá na nejdelší kolo, který budu žít, teda kolo, hru. Nejvíc kolo, co přežiju. Skopíruji si jeho kartu. Jedna jednička. A generuje to bílý many. Takhle. Potom 4 stojí, takže to taky můžu druhý kopírák vyložit. Tak. Se nějak rozmáhá. A tímhle mě pojízne. Moji jedinou příšerku. Tak já healnu se do maxima, nebo ještě počkám. Rozhodně mu zničím tuhletu zbraň. Každopádně. Potom. Podívám se, co má on. Poison, pěkný, plošný. To se mi líbí, tak to si vemu. Já se healnu radši teď. No já bych si rád skopíroval ještě jeden ten jeho poison, ale nemůžu, protože mám málo man a kdyby mi přišel štít, už bych na něj neměl. A rovnou tohle na něj hodím. Tak. A jdem dál. Už má docela silný útok. Kdybych ho pustil skrz štít, tak ubere půlku.
To není moc hezký. No, teď už i víc než půlku. Jo, tak teď se mu to vyměnilo za skeletony. Jedna chcíplá příšera za dvě. To nebyl moc chytrý tah. Naopak, to byl špatný tah. No, tak co s tím teď? Skopíruji si dvakrát tohle. Potom. Hodím tam tenhle štít, ten mě zachrání před 7 útokama a uvidíme, co se stane dál. To mi přidalo 2, když mu to chcíplo. On si je healí. Tady těma skillama si healí příšery. Že ono to vyhýlí jenom HPčka, ale nezbaví ho to poisonu. No, to je sice hezký, že mám enchant. Kouknu, co má on. To mě nezachrání. Tak si to vemu ještě jednou. Vyložím tenhle štítek. Vyložím příšerku. A musím se healnout. A ještě se healnu. A ještě bych mohl přežít teda jedno kolo. Cípne mu jedna příšera, tahle ta. No už to nevypadá dobře. Teď mi musí přijít štít. Kdyby mi přišly tak dva štíty ještě, tak se dá něco vymyslet. A ono mi přijde prd. A co má on? Tohle tu blbost. Tak si vemu ještě jednou. Vyložím tohle. A někomu otočím útok. Tady ten je asi nejvíc. 10, 10, jo. Tady je 11, ještě 11, trojka. To mi stejně asi nepomůže. Určitě mi to nepomůže. No. Ale asi jsem vydržel nejdíl kol. Mám takový dojem. Teď by se hodilo pandemonium. Škoda. 15 kol. Rekord.